Dobrý den, přátelé. Přeju všem šťastné úterý, ale taky středu, čtvrtek, pátek, sobotu i neděli, prostě celý týden. My nejsme troškaři, kteří by se fixovali na jeden den. Takže je tu podcast Keci a politika s pořadovým číslem 42. Dnes je Hinka, takže velké pozdravy našemu věrnému posluchači do Lise nad Labem a určitě leckde jinde. Zítra jsou zase hromnice, takže bude více světla a dost možná i méně omikronu. Takže takže doufáme, že zase budeme častěji jezdit s živým vystoupením. Tento měsíc je to jen dvakrát, a to 17. února v klubu Sono v Brně a o den později 18. února v Břeclavi. Tam se teda těším. Tak tak věřím. Jedna... Už ne... máš připravený kroj. <laughs> Vždycky. tady bude vystupovat v Břeclavi v kroji. A ještě krok. nevím, v jakém, protože nevím, do jakého regionu to patří. Do Jakého regionu to patří? No tak to je to, tam, tam je Slovácko. je Slovácký kroj s no, Holým Pupkem nebo ne? To je ten s holým pupkem? To, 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 bude záležet na tom, kolik v té době budu vážit. Máš naleštěné holinky. No a taky máme další, kromě tady těch vystoupení. Ne, v jednání, máme... v jednání, jsou samozřejmě Vsetín, Praha, Plzeň, Frenštát, je to tak. Je to tak. A pak máme ještě jednu novinku, protože nám spousta našich posluchačů píše, že píšete, že si nechcete zřizovat další účty, když už máte předplatný na něco jiného, třeba na nějakým jiným předplatitelským webu. Tak jsme se domluvili, že budeme kromě Gazetista umožňovat předplatný taky na če dalším českým portálu, který se jmenuje PIKY.CZ, psáno PICK, první I je měkké, druhé I je tvrdé. Což připravíme tenhle týden a už se tam můžete zřizovat účty a my tam nasypeme všechny staré epizody a všechny videa a už příští epizoda, příští úterý, už bude. Na, na Gazetistu a zároveň bude na PIKy. Takže kdo z nějakého důvodu nechce mít těch platform moc a třeba má už nějaký předplatný na PIKy, tak si od příštího týdne, už tenhle týden si tam může zřídit předplatný a, a, nebo účet a od příštího týdne už tam budeme na obou platformách. Od příštího týdne budeme jak na Gazetistu, tak budeme na PIKy. Ideálně sledujte Facebook a Twitter, kde to budeme aktualizovat, jak jsme na tom. No a co říct k dnešnímu tématu královna Instagramu a zbytku vesmíru? To, myslím, napsal život sám, ne my. Co říkáš, Petrosi? Já myslím, že to je carevna. Carevna. Je to carevna z Malhostovic. A ještě, když se do tohle tématu zakousneme, tak malá poznámka. Stavil jsem se včera u sestry cukrářské a přinesl vám krabici s různýma dobrotama. Myslím, mm. že se to k našemu tématu bude hodit. Všechny přece vzeti se hroutí. Pro neobeznámené, to je ta slavná historka, jak Alena Šilerová před volbama vtrhla k sestře do cukrářské výrobny a hodinu se poníženě nechala učit dělat koláčky. I s těma fotografama a kameramanama, ano, které jsme platili, takže vlastně... Pak se s ní vyfotila a teprve dnes jsme zjistili, že to bylo za zadaňových poplatníků. Takže jsme to my. Takže pak... Tady, tady je ten... Tady je ta krabice. Přece, přece prostě hoří A, a já bych... Podívejte se do té krabice schválně. To jsou klasický... Já jsem vám vzal klasický svadební koláčky, ale to to vpravo z mého pohledu... Eh, Fotím ten kulatý koláč, já, to, já, já ti to pak vyfotím, tak ten sestra začala vyrábět docela nedávno a jmenuje se Romský koláč, je z nekynutého těsta. A teď pozor, tomu neuvěří ani Tomio Okamura, ani nikdo se SPD, ale je to pravda. Ten název Romský koláč nepochází z Bruselu, ale od mojí babičky, která si ho do svého kuchařského sešitku napsala už v roce 1926. Obojí dám na Facebook, jak fotku koláčku, tak babičino písmo, abyste věděli, že že ten pojem je minimálně Já na let Facebook, tebe s koláčkem a ty pak dej recept. Ale já mám, já máš zákaz dávat fotky, protože ty mě neumíš fotit, no protože je vždycky krásně z toho krásné? Úplně strašně. Ne, nechci. Všude jsi krásný, ne, tě všichni. Máš cancel. Časopis Reflex uvádí podcast Bohumila Pečinky a Petro Semichopulose. Keci a politika. Teď několik možných témat. Včera v pondělí Pádl pravomocný rozsudek ve věci šéfa příbramského finančního úřadu, který Babišově firmě dodanil před několika lety 1,5 milionu. Následně byl šikanován, přeložen do Prahy, soud vyhrál, přeložen byl zpět do příbramy, ale už na místo řadového referenta. O kauze udělali reportáž reportéři České televize a včera u vrchního soudu pravomocně zvítězili. Doufám, že satisfakce dojde i ten pán. Tím bychom tedy mohli začít témata jako zametání daňových úniků ve věci inzerce na čapy mnízdě, korunové dluhopisy, zajišťovací příkazy, EET a prostě o všech věcech, co se za Babiša a Šilerové děli na finanční zprávě a ministerstvu financí. To určitě začneme, ale ještě než to uděláme, ještě než tu e, prózu všedního dne rozjedeme, tak k těm koláčkům, Hele, nabídni si Petrosi, teď nebudu, nebudu ale jasně, že si pak dej, na Maťo, dej si. Maťa si může dát. Tak ještě vám k tomu řeknu takovou krásnou báseň Aliny Šlerové. ona si totiž své básnické střevo pročišťuje pravidelně. Já jsem zvědavý, jestli to, jak vydala tu fotoknihu svoji, Poetický že? klistý. Jestli, vyjde, jestli vyjde nějaká sbírka básně za peníze za financí, myslím, že vyšlo. No. Že to tam ještě... Staňura někde najde v, trezoru. To, to, se Tam, najde, určitě, určitě, tam bude audiokniha určitě. Takže, audio takže, báseň. Pro dnešní den a pro... Šil... Doktorky Aleny Šeladové PhD. Ano. Uh, uh, ona má doktorát na družstevní právo, mimochodem. Na zemědělské jo. družstevní právo. Na zemědělské a družstevní právo, tak. Ne, ne, na zemědělské družstevní právo. Aha. Tak, ona je prostě specialistka na kolchozy. Tohle se líbí Šimonu Pláničkovi <laughs> z JZD štice. Ať den a noc, jak dlouhé týdny se zasposouvají, jak dětem, když se létem bezostyšně nudí. Já přeji vám všem kdo si už sotva vzpomínají, jak ranní louka bosé nohy studí. No a samozřejmě jsou tam takoví uh, cynici, jako řeč. Petros, například Miroslav Kalousek, který na to reagoval na svém Twitteru jinou, jinou básní, antibásní. Zatímco nás ze sna její dluhy budí, ministrině blouzní o posunech času. Místo pilné práce říkankami prudí. Nechte si ji v Brně, třeba na Špilasu. Pro neobeznámené špila špilberg je známá, já známá věznice středověká Brně. Bítník. Ovšem, ovšem. Pozadu nezůstal Ferlinghety, Ferlinghety. ani druhý. Ferlingety. Odkud on je? Eh, eh, někde z jižních Čech. Z Bechyně. Be, Bechyně. z Bechyně. No ale pozadu nezůstal ani chlap s kulama Mirek Topolánek, který, taky který zabásnil taky. Chladivá rosa mírnila tíhu. Buclaté lítko laskala tráva. Louka se stišila, hostila vílu. Byla to Alena, i to se stává. Já volím Kalouska teda rozhodně za vítěze dnešního dne. Taky. No, tak fajn, hoši. tak. A ještě, Maťa si připravil, e, náš režisér, něco o Aleně Šilerové taky. Ano, mě ta originální báseň, já jsem si představoval malou Alenu Dupalovou, jak z dívčí jméno, jak jako malá se prochází na Loukách v okolí Malhostovic, což je vesnice, kterou tady spolu s ní často zmiňujeme. A která za nic nemůže, která samozřejmě. Která za nic nemůže. A právě, abych tak nějak jako obhájil Malhostovice, tak jsem si připravil takový historicko-vědomostní exkurs na jich Moravy do obce Malhostovice. Takže pánové... exkurs miluju. Poslouchejte, Malhostovice jsou totiž obec v okrese Brno-Venkov v jeho moravském kraji poblíž Tišnova, přesněji na sever, pokud byste se tam vydali, na okraji takzvané Boskovické brázdy. Uh, Malhostovice mají i svou druhou část, která může... Druhá část Malhostovic může evokovat počínání Aleny Šelerové na ministerstvu financí, protože se jmenuje Nuzířov. Tu Malhostovice vstřebali v roce 64 a nachází se 1,5 km na severovýchod. Takže na sever od Tišnova, na severovýchod od Malhostovic je Nuzířov. Tak, první písemná zmínka o obci Malhostovice pochází z roku 1320. východně od obce se nachází bývalý vojenský výcvikový prostor. Pozorovací věž tady byla přebudována na rozhlednu z lobice, která vypadá jako panelák, to jsem ještě nikdy neviděl. Rozhledna opravdu jako z panelů a plastojima oknama, to si najděte. A v prostoru se nyní pasou ovce a kozy. Tradiční pastevectví na Malhostovicku totiž sahá až do 50. let 20. století. Pomoc! Kdy se zde páslo! está tavropolských merinek šlechtitelského chovu státního statku Brno hospodářství Kuřim. Tak proto dělala to, to zemědělské právo. Hmm? Ano. Armáda to tu plundrovala mezi lety 1975 až 2004. Od té doby to spravuje obec. V přírodním areálu Zlobice se mohou návštěvníci v sezóně seznámit se šetrným chovem ovcí a kos, uvidí na pastvě koně a osly a během akcí se mohou občerstvit v kolibě. Návštěvy na Zlobici domlouvejte s paní Zuzanou, pozor, Kozelkovou. No, zatleskáme, zatleskáme. Ne, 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 to, ještě to není konec, konec. Ještě, ještě mám nějaká čísla, jenom rychlá čísla. Počet obyvatel Malhostovec je 995 podle nejnovějšího sčítání lidu a rozloha činí 12 kilometrů čtverečních necelých. Narodilo se tu 12 legionářů, archeolog Vladimír Poborský, kterému letos bude, Podborský, pardon, kterému letos bude 90 let a, ale nám Dupalová, kterou všichni znáte. V komunálních volbách e, přišlo v Malhostovicích k urnám 70 voličů. Pra, pravidelně tu vyhrává STAN. E, a to, tohle je zajímavé. Obec má rozpočet, on, on tam totiž nikdo jiný nekandiduje, no. on tam kandiduje jenom STAN a nezávislí. E, obec má rozpočet 16 až 20 milionů a hospodaří, pozor, víceméně s nulovým schodkem. To by se mohla paní, to, paní, paní, paní z Malhostovic tam jít poučit, ne? To by mohla no. Pokud, pokud vás to inspirovalo k návštěvě, tak neměňte kostel svatého Vavřince z 13. století, pomník obětem válek, památnou lípu, obecní úřad Pozor, kde si můžete podle vývěstní desky pronajmout půdu a udělat tam třeba výstavu fotografií nebo básnický recitál. To jsem si vymyslel, to tam jako není, ale ale tu půdu si můžete pronajmout. A potom největší samozřejmě pamětihodnost jsou Malhostovické kopečky, což je přírodní skalnatá památka, kde právě malá Alena podle mě Biala. běhala a prosvišťovala svoje lidská. V rose, v rose, v rose. V rose Je to významná lokalita teplomilné vegetace skalní stepy na Vápencovém podloží s výskytem koníklece velkokvětého. Já si myslím, že Martin... Děkuju, Tleskáme. Martin se úplně minul povoláním. Okamžitě bych to poslal i Větě Toušlové do Toulavky. Ano. To by mohl být jenom scénář na jeden díl uh, Toulové kamery. Okamžitě. Klidně, ať se mi Pepa no, Karas ozve. A ale hlavně, to hlavně řekněme, my jsme si fakt na Malhostovice nezasedli. Celé to vzniklo tak, že když jsme byli. Před volbami v Brně na vystoupení v, na Šelepce, tak já jsem neprozřetelně řekl, že když se řekne, že, ne, když se řekne Brno, tak v 70. letech mě to evokovalo Zbrojovku Brno v 80. divadlo na provázku a teď mě to vyvolá Alenu Šilerovou. A tam se vše, tam, se, tam, jsem rozčilil strašně moc lidí. A jedna paní tam vstala a říká, ale ona není z Brna, ona je z Malhostovic. Takže od a té bydlí v komíně. A bydlí v komíně, takže od té doby... Uh, uh, jsme si Malhostovice oblíbili a... A tam taky nějaký živák, ne? Uděláme tuto právě, no, uděláme tam tu toulavku právě. ulavku, to Pojedeme tam tím zemákem. Nejdřív do Hoštic a potom do Malhostovic. Na procházce kolem, v okolí Malhostovic s Alenou Dupalovou. Tak jak se, tak už jdeme pracovat. Jak, se, jak, říká Luděk Sobota v jednom, teď a teď k vážné práci. <laughs> teď k vážné práci. Vzestup Aleny Šilerové je neodmyslitelný od jedné věci. Od Imperia, které se jmenuje DRFG. Brně a okolí ho znají, možná i let kde jinde. Je to David Rusnák Family Group firma. A je to, David Rusnák je zeď Aleny Schillerové, tedy má její dceru. A od počátku vstupu Andreje Babiše do, do vysoké politiky, tedy když se stal v říjnu 2013 dostal se do parlamentu, tak David Rusňák patřil k hlavním sponzorům. Jeho manželka, tedy dcera Aleny Šilerové, byla po volbách 2014 radní na Brněnské, brněnském magistrátu. A Alena Šilerová o, o rok na to šla pracovat nebo dostala se do vedení generálního finančního ředitelství a v lednu 2016 se stala náměstkyní ministra financí tehdy Andreje Babiše pro daně. <kly> Andrej Babiši chtěl po té, co byl odvolán z vlády, taky navrhl aby ji jmenoval Bouslav Sobotka ministrní financí, v sobotka zpočátku nechtěl, že ji nevěří a pak tam hříjen 2017, to jsou ty volby sněmovní, které vyhrál znovu, nebo které vyhrál Andrej Babiš, tak měl sestavit novou vládu a tehdy došlo k tomu, o čem se dodnes velmi mluví, že kauza krov takzvaně, Došlo k na Brněnsku k rozsáhlému zatýkání různých podnikatelů a bývalých policistů a státní zástupci Solomouckého vrchního státního zastupitelství obžalovali 28 lidí, kteří vytahovali z různých trestních spisů informace. Jedním z nich byl taky David Rusňák, tedy zeď paní Schillerové, bylo mu doloženo, že 12krát získával informace z z policejních spisů. On mohl tehdy přes toho policistu online zjišťovat jak probíhají trestní řízení v jeho věci? A že když byla ta digitalizace z toho státu? A různé další věci. No Proto proto už asi před 12 lety Putin zase zavedl v KGB nebo FSB normální psací stroje. A tehdy došlo k věci, o které se dodnes mluví, že ze záhadných důvodů on byl teda zatčen, za do vazby David Rusňák, ale byl. Na základě takzvaného podmínečného zastavení, pár dní předtím, než by měla být Alena Šilerová jmenována ministriní, byl propuštěn. A podmínečné zastavení se dává v takových případech lehkých trestných činů, když je například nezaviněná srážka aut a má se tam nějak vyrovnat tím, kdo to zavinil, a tím postiženým, a tak dále. On. Vrchní státní zastupitelství v Olomouci, které jinak bojuje v, kauzách, v, různých kauzách proti zlořádům tohoto světa a korupci, tak mu tuhle tu pětiletou... Odvoláva se až do nekonečna. Ano, ho, ho, propustili, dali mu tuhletu pětiletou podmínku, zaplatil milion na pomoc obětem trestné činnosti a získal tohleto podmínečné zastavení. A, oč... no, ale časem mohla stát ministrní. A tak musel vystoupit z hnutí, ano, protože Andrej Babiš se od něho distancoval, ale, ale na Šilerová se díky tomu mohla stát. Ona tehdy měla hodně, hodně nakloněno, že, že vůbec nebude jmenována a, a stala se ministriní. Takže to bylo, musím říct, že to bylo poprvé, co jsem si všimnul jí a vůbec celého toho impéria, které, které za ní stojí. A začal jsem, začal jsem tak jako nějak zjišťovat, kdo je, co je, jak je, proč co je. Co, ty? Co jsi zjistil? To se uvidí v další části. Povídej. Co ty? No já vždycky, když... Uh, Teď si dám ten koláček. Je tvůj. Je skvělý. Já, já, vždycky, když se... Když přijde řeč tady na toho pána z toho Family Group, ale Šilerové, tak se musím vždycky hrozně smát, protože si, první, co mě vždycky napadne, že to je, že to je uh, brněnský Warren Buffett. <laughs> Protože tak prezentuje. Ale tak, jak je Warren Buffett kouzelníkem z Omahy, tak ne čaroděj z Omahy, čaroděj z Omahy, tak uh, pan David Rusňák, absolvent ekonomky v Hodoníně, je, bych mu říkal, jako, že čaroděj z, Labuty u Kyjova, <laughs> což je rodiště, světoznáme rodiště finančních magnátů tak když jsme se o tom včera bavili, že, se, že na to dojde že tak jsem se podíval teda na výsledky na justici tady tého skupiny. A to je prostě úplně směšná organizace, podle mě. Jako. Protože každý, kdo by, kdo by chtěl jako do té firmy investovat a viděl by ty výsledky, tak by si musel svázat ruce a zamknout všechny své peníze do trezoru, aby ho náhodou nenapadlo jako něco takového udělat. Jo. A, a tady na tom se ukazuje, jak ten stát posledních 8 let fungoval. <coughs> že, že fungoval tím, tím, byzantinským, tím byzantinským modelem těch rodinných klanů pod tím holdingem, a, kdy ten babiš který jako v rámci Agrofertu ovládl celý ten stát, že jo, tak nechával ty jednotlivé svoje panoše, jako aby si už kusy toho státu pro sebe. A bud... Schillerová. No, tak jak prostě, rozumíš, jak to měl ten, ten Albrecht z Wallsteina, že jo, a tak, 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 to funguje úplně stejně. A tady, tady tyhle, tady tyhle partičky těch uh, kariérních anonistů se zavěsily jako po ten agrofer na ten stát a budovali si svoje malé jako pánství a dostávali do, jako le, v lénu různý kusy toho státu a když samozřejmě máš v rámci nějakého segmentu jako neomezenou moc a zajištěné bezpečí, tak se samozřejmě může stát, že i tady ten Trouba prostě uh, uh, se může tvářit jako klidně 8 let jako významný podnikatel a nalepovat si svoje logo prostě na arénu v Brně prodávat jako uh, důvěřivým lidem jako dlouhopisy a, a tvářit se jako Warren Buffett, že jo? Pak když, na něho, pak když na něho kleknou policajti, protože se dopouští nějaký trestné činnosti, tak tchyně to prostě zařídí. A já jsem jako moc vydavý, jak tady ten příběh toho tého skupiny DRFG, jak dopadne, protože já to nevidím úplně optimisticky a kdybych byl držitelem jeho dluhopisu, tak mám teda opravdu těžké spaní a propocené peřiny. Jako jo. Ale, ale, spíš, to je o tom, spíš je to o tom, jako víš co, on asi jenom využil té, té, té příležitosti, že jo? ale ukazuje to, jakým způsobem tady ta smějící se paní z Malhostovic jako Snící o, o, o rose v trávě. Snící o rose tra, v trávě. Jako co všechno je za tím usměbavou tváří s těma magnóliemi a jak dokáže efektivně jako opravdu jako technologiema pocvětí jako budovat ten, t, tu rodinou, tu rodinou, ten rodinný blahobyt, protože, protože dokáže prostě zařídit, nemyslím si, že do DFG v posledních 8 letech dorazila nějaká kontrola z finančního úřadu, to se asi nestalo, že jo. A když, tak pojedli pár chlebičků, poplácali pana Rusňáka po zádech, jako řekli, výborně to děláš, Davide, výborně. Jsme na tebe hrdí v tom Brně, jako jo. Jednou z tebe bude Warren Buffett. <laughs> jo, tak takhle to tam asi probíhá, protože, protože jinak si to jako nedokážu vysvětlit a uvidíme, jak se mu bude dařit jako v nových podmínkách. Tak mu přijme, aby oh. byl Warren Buffett a ne Epstein, že jo? Epstein znasilňoval lidi, holky, ten jako ne, ty myslíš Medofa. MEDOV, pardon, no. pardon. A, ale uh, je to jako, jako to, jakým způsobem Alena Schillerová uh, řídila uh, to svěřené Léno, to znamená Ministerstvo financí. Jako neukazuje jenom ty fotky na tom Instagramu, ale ukazuje to, co se jako v, v závisu za ní jako dělalo. Protože já si nepamatuju moc případů, kdyby někoho policie obvinila z toho, že vynášel online tajné nebo důvěrné nebo prostě neveřejné informace z policejních spisů a pak by se to vyřešilo během tři týdnu nebo měsíce a všichni by se nám smali do ksichtu, jako. No ale tady je nutno říct, že e, ti, kteří ty spisy ne, z těch spisů vynášeli, to je ten bývalý bývalý policista a jeho přítelkyně, tak teď teprve po čtyřech letech začalo soudní projednávání. To bylo na podzim 2021. teda povodu basy jako všichni. A, no a to, to je na tom to absurdní, že vlastně vždycky se bere princip, že větší trest dostává ten, kdo, to kdo, řídil, kdo, vystřelí, ale kdo, to ale kdo, si, kdo si, koupil, ano, eh, kdo, si objednal. to vystřelení. Jo? A tady vlastně je to najednou celý naopak a tento podmínečné zastavení má být do výše zhruba, když seš podezřelý, a do výše pěti let tady ti lidé, co vynášeli ty věci, jsou, můžou dostat až 10 let. Jo, celé, je to, celé je to divné. No, každopádně pro kontext tady toho celého příběhu je třeba si jako připomenout, kdy se tohle všechno dělo. Jo, tohle všechno se dělo v době, kdy ona končila jako náměstkyně Andreje Babiše na ministerstvu financí a stala se ministrní financí. A to období kdy ona... Uh... Čili stala se ministry financí koncem roku 2017. Ano, ano. Uh, to na sobotkové vládě? Ne, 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 ne. ne, ne. Jak to, že ne? ne, ne. No, uh, teď, teď mluvíme o, o Babišově vládě. Ok, dobře. No a uh, je, třeba, je třeba připomenout, co Alena Šilerová, jakým způsobem fungovala, když byla náměstkyní za Andreje Babiše a jakým způsobem fungovala potom, když byla sama ministrní. A celá tato, celé tohle období, což je opravdu jako temný věk jako Českého ministerstva financí, a zasvětila tomu, že společně s tehdejším šéfem finančáku panem Janečkem, kterého se tam přivedli prostě z Českých Budějovic jako z referenckého místa, asi k tomu měli nějaký důvod, že jo? On se tehdy sám přihlásil Andrej no. Babišovi, že chce dělat no. s ním tu protikorupční revoluci. To se tak většinou stane, no. že jdeš kolem a hned s tebe udělají šefa finančáku. To je jedno. No ne, on, a tady on... ten člověk, jehož rozlet a schopnosti jsou opravdu na úrovni jako, uh, odboru krajského finančáku v Budějovicích, tak uh, ho paní Šilerová s panem Babišem udělali šefem celého finančáku a spustili jako klasický, ale opravdu, to nese úplně klasické znaky jako honu na čaredojnice v tom jako nejhorším slova smyslu, kdy kromě toho, že tam dosadili Janečka, tak udělali jako rozsáhlou personální čistku, postupně dosazovali svoje lidi na, na důležitý místa a vyhlašovali jako speciální akce zaměřené proti podnikatelům, které z části byly plošné a z části byly zaměřené na, na Obory podnikání, které zajímaly samozřejmě Agrofert. Jo? Takže maso, jo? kontrolovali se prostě obchodníci s masem a likvidovali se. Kontrolovali a, a likvidovali se obchodníci s pohonými hmotama a tak dále. A, a měli to, měli, mělo to takový poetický těch akce, jakože se jedna z nich jmenovala Combine. A, a to provozovali nějakých 6 let, dokud jako. I ten Babiš nepochopil, nebo nevím, jestli Babiš to pochopil, nebo kdo to pochopil, než toho Janečka teda vykopli. Ne, počkej, počkej, tam nikdo nic nepochopil. No tam nikdo je strašně nepo... důležitá věc. Martin Janeček jako takový horlivec, který chtěl ve všem víc v Andrej Babišovi, A tak začal, použi... ano, začal používat ty zajišťovací příkazy. Což, byl, což je institut, který se jinak používá jenom ve vzácných případech, a Andrej Babiš tomuhle, jak jsme se dozvěděli v jednom z těch odposlechů, které v létě 2017 zveřejnil tehdy ten neznámý Šuman, tak tomu říkal zaklekávání. Chceš prodat firmu, neprodáš, zaklekneme na Ne, nechceš na něho. prodat firmu, ale já ji chci. Ano. Já ji chci já Agrofert, tak my na tebe zaklekneme a ty pak víš, že ji máš prodat no a za jakou cenu. na takovou firmu prostřednictvím toho zajišťovacího příkazu bez vědomí soudu, tam nehrál, nehrál roli soud, tak skočí ten finanční úřad, vysaje jim veškerá aktiva pod, pod legendou toho, že chce z toho získat ještě nějaké a nebo jako že příjmy. A nebo že jsou součástí oblíbeného karuselu Andreje Babiše, že jo? Ano, ano, ano. No, se, se, ale podstatná, počkej, ale to ta, ta je důležité to, Minimálně v deseti případech, ne -li v, ještě ve víc, eh, soudy rozhodly ve prospěch těch firem. Ale ty už neexistují, že většinou. A jedna, existovala snad jedna z těch deseti. No. A eh, tyhle ty, a tam ty, ty rozhodnutí soudů byly, mm, mm, byly tehdy v v řádu několika týdnů rozhodlo a on už byl neudržitelný, protože to fakt nešlo, protože e, e, jak začaly se hromadit tyhle ty soudní judikáty, nebo z toho se vlastně staly de facto judikáty, čili návody, jak postupovat v dalších případech, takže z toho bylo jasně vidět, že to, co dělá stát, je nezákonné. No, jo. a když, stát když, když dělá, dělá, když dělá, když dělá, něco věci. nezákonné, tak, nezákonné no. tak, jsi zločinec, že je to tak. Jasně. ale pak tady takže odvolali, dali, dali odvolali. ho nás nad šef a finanční zprávy je, je Ne, on tam ani šefem, je, není šéfem, ale dali mu teplé místo pod penzí tady tomu zločinci prostě v Českých Budějovicích. A já bych ještě připomenul některé další jako akce, které oni dělali. To zná Janeček se Šilerovou. Ve stejné době, kdy... Uh, nechali takhle hezky proklouznout ze tě paní, paní, paní jako ministry, nebo v té době možná byla náměstkyně, na na byla. která byla náměstkyně ministra, že třeba dělali takové věci, že třeba měli programově, to je Janečkov nápad, posvěcený Šilerovou, programově vycházeli z toho a tak to instruovali finanční úřady, že každý, kdo se chce registrovat k platbě DPH, je a priori zločinec a podezřelý, a je třeba se, se mu věnovat s vysokou péčí. No. Takže dělali třeba takové věci, že ty máš po překročení určitého uh, obratu povinnost se registrovat DPH. To je povinnost zákona. Ale oni nastavili ty podmínky tak, že ti, což je formalita, pošleš prostě papír na finančák, v minulosti to tak bylo, pošleš po, uh, papír na finančák, vyplnil si formulář, překročil jsem obrat, uh, přiděl, přidělte mi dičo a stanu se plácem DPH to za panování tady téhle dvojky jako nešlo, takže se třeba děli takové věci, že ty už si měl ten obrat, poslal si tu registraci a oni tě odmítli registrovat. A, a protože ten zákon s tím vůbec nepočítá, tak ty se neměl jako kam odvolávat, jako neměl si to jak kde řešit, jako to prostě bylo neřešitelný. A jediný způsob, jak, jak se to dalo řešit, bylo chodit na ten finančák jako a brečet tam, uh, nechci myslet na to, že korumpovat, aby tě k tomu DPAčku registrovali, protože se dostal do neřešitelné situace, že si obratově už byl pláce, ale neměl si tu registraci od finančáku. A o co šlo, o co šlo? No prostě oni nechtěli to, oni prostě a priori přistupovali k těm lidem tak, že, že, že jsou všichni podvodníci, takže já mám třeba několik případů. A to bylo jenom v některých krajích? Ne, ve v celé republice, já mám třeba případ jako porce, <laughs> který, který provozoval na Moravě síť jako hospod, Takových jako ala husa jako takový ty lepší, lepší pivnice s jídlem. A, a normálně to dělal tak, že prostě každá ta hospoda byla firma, že jo. Na všechny ty firmy vlastně on, aby měl přehled o tom, jak se to jak, jak to jako ekonomicky funguje, že jo? No a chtěl postavit hospodu, tak začal stavět hospodu, v té nové, založil si novou firmu, začal stavět hospodu, rekonstruovat, nakupat nábytek a tak. Mezitím poslal žádost o, o registraci DPH, a oni mu řekli, že ho nebudou registrovat on říkal, proč, ne, mě budete registrovat? Proto to je podezřelá činnost, to, co provozujete. On říkal, stavím hospodu. Jako. Takže chcete mi říct, že si nakoupím ten, ten nábytek, udělám tu rekonstrukci, tak neodečtu si DPH. On říkal, nemáte žádný obrat. On říkal, no jasně, že nemám žádný obrat, protože tu hospodu teď stavím. Jako mám deset dalších hospod, ve všech jsem plácem DPH. A tak jako v té 11. budu taky jako plácem DPH. Říkal, ne. A on říkal, co mám jako dělat? Postavte si hospodu, až budete mít obrat, tak my vás registrujeme k DPH. A takovýmhle způsobem šikanovali ty lidi. A co Mě... myslíš, že bylo smyslem tohodle? Já vůbec nevím, jako to je prostě úplný šílenství, jako ti lidi nejsou normální. Jako Já moc zjevně jo? prostě psychopatická osobnost, která má tendenci sem stít komukoliv a všichni jsou zloději, tak to je stejná parta s tím Babišem, že jo. Prostě všichni, všichni kradnou, jenom Andrej Babiš nekradne a David Rusňák není zločinec, že jo. Jako. Ale všichni ostatní jsou zločinci, Ty s tím ET, to jsou furt stejné historky, jako. Všechny kolem vyprudit, obrady oprachy nebo zlikvidovat a převzít, aby byl Agrofer co největší. Jako to je princip politiky hnutí Ano. Za celých 8 let oni nic jiného nedělají. Můžete do tohle trošku skočit, já bych to uh, znovu vrátil k tomu Agrofertu. Strašně zajímavá historka se stala uh, v prosinci. 2014, už když Andrej Babiš byl ještě ministr financí a stál i formálně, i neformálně v čele Agrofertu, tak finanční úřad v německém Chemnicu zjistil, že. Vy bývalý Karl Marx, že jo? Tuším, že jo. Ano, no. ano, ano. Takže v Chemnicu zjistil, že firma Agrofert Deutschland. <laughs> Vykazuje úplně záhadně nějakých 8,7 milionů korun v na, na zajištění reklamy a podporu marketingu uh, s, firm, s farmou Čapí Hnízdo. Čili byla tam smlouva já si tam přiběhl, s, far, s farmou Agrofer Deutschland s farmou Čapí Hnízdo. Já příběh já fiktivně reklama na Čapí Hnízdo znám velmi dobře. Tak počkej, ale takže, takže uh, oni dali podnět uh, k, uh, k českému českému... V? Eh, f, ani ne FAU, prostě českému finančáku, aby to prověřili, protože se mu nezdálo, že firma, která je zaměřená na podnikání, tedy čapí hnízdo v pohostinství a cestovním ruchu, by eh, mohla vlastně tak velké, eh, tak velkou reklamu mít a eh, bylo tam podezření zkrácení daně. Ono totiž podle Směrnice Evropské unie musí členský stát Unie přistoupit k prověřování ve chvíli, kdy je podezření, že firma, která působí i na území jiného státu, nějak krátí Můžu, můžu k tomu, no. Já bych jako, to je moje oblíbené téma, jenom bych zhrnul jako příběh fiktivní reklamy na čapím hnízdě, protože Ona to v podstatě není reklama. Ne, počkej. No? Jenom, jenom teda no? chci říct ten rámec a no? pak, pak, pak ti dám slovo. Takže v prosinci 2014 to odstartovalo tady tenhle ten podnět toho finančního úřadu v Chemnicu a pak se zjistilo, že je tam na to čapí hnízdo, tohle bylo asi, říkám, necelých 9 milionů, ale byla tam... Od jiných babišových firm, uh, uh, reklama za cel v. Skoro v hodnotě, 400. Ano. A 400 milionů. Teda. 400 milionů. A důležité je, takže to jsme prosinec 14 a uh, teprve v prosinci 2021, čili před, před měsícem, měli kriminalisté, uh, oni pořád posunovali lhutu, tak měl být teprve v, ne, v prosince, ale v listopadu vyhotoven znalecký posudek, který by ozřejmil klíčovou otázku případu, zda byly částky za reklamu uměle přestřelené. Čili mezi tím máš sedm let a souvisí to taky s tím, že v té době součástí nejužšího vedení generálního finančního ředitelství, když přišel tady tenhle ten podnět, byla taky tehdejší ředitelka odboru právního a daňového procesu Alena Šilerová, která o tom musela stoprocentně vědět. Stoprocentně o celé téhle kauze, protože o tom se začalo psát, začalo se to projednávat a vidíte, listopad 2021 se teprve zjišťují znalecké posudky, zda k tomu peníze dva, na reklamu nejsou přestřelené. Řeknu, řeknu, řeknu ti k tomu dva příběhy. Sedm let. Jo. První příběh je můj vlastní, jo, ze stejné doby, kdy můj můj právník vyřizoval registrace nějakých ochranných známek na patentovém úřadě za což, za to, což vyřídil, poslal mi fakturu, já jsem mu zaplatil. Po nějakém čase se ohlásil finančák na kontrolu a ty úřednice z finančáku řekli, že vyhodili mi tady tu fakturu z nákladu. Bavíme se jako o třeba 25 tisících, jo, Abychom si rozuměli. <hýk> já jsem říkal svým účetnímu, proč nám to vyhodili z nákladu. A on mi říká, No oni přišli a říkali, že to je moc drahý. Já jsem říkal, co je moc drahý? No ten, ten, že, ten, že ty právní náklady na, to, na tu registraci těch známek jsou moc velký. Já jsem říkal, oddy jako úředníci finančáku posuzujou, kolik mají stát jako. Říkal, neřeš to, prostě je to úplně zbytečný, protože oni jsou úplně zabejčení a, a vyhodili nám to z nákladu. Jako. Nemá smysl se s nimi zohádovat kvůli takovýhle blbosti. Jako. Takže to se stalo mně. Ve stejné době, protože se bavíme, mně se to stalo někdy v roce 2016, jo. Ve stejné době, jako proč se dělo to s tou reklamou na tom Čapy hnízdě? Protože Čapy hnízdo, což byla prázdná skořápka, která získala 50 milionů dotaci, u, o které se pak ukázalo, že byla uh, podvodná, tak uh, nemělo žádný příjmy, uh, které potřebovalo proto, aby obhájilo udržitelnost toho projektu a samozřejmě, aby, aby mohlo spolufinancovat kofinancovat uh, tu dotaci a prokázat bankám, že to je životaschopný projekt. A protože Andrej Babiš, aby dostal tu dotaci, tak převedl to čapy do z holdingu na svoje děti, jak potom tvrdil, bohu ví, na koho to převedl, ale převedl to na svoje, tvrdí, že to převedl na svoje děti, tak taková takováhle firma by pravděpodobně jako nezískala tak jednoduše prostě uvěry a, a, a měla by problémy jako na, v různých jako polích svého podnikání. Tak vymyslel takový daňový trik, kdy nedokončené a neotevřené čapy hnízdo účtovalo různým společnostem v holdingu Agrofert reklamní náklady za to, že tam pověsili nějaký logo nebo cedulku, dohromady za 400 milionů korun. pominu to, že za 400 milionů, že 400 milionů korun jsou zhruba marketingové náklady roční třeba T-Mobile jako v té době. Mhm. Jo? to je ten objem té reklamy, jak ji známe. Televizní reklama s kohákem, nebo kdo tam je, je billboardy po celé republice, prostě online reklama, miliony prostě jako papírových jako tisků a takovéhle věci. tak tohle všechno se údajně, si údajně firmy z holdingu Agrofert objednali u Farmičapy Pihnízdo, která ještě nefungovala úplně zcela, kam nikdo nejezdil, kromě zaměstnanců Agrofertu. A... A, a, a smyslem toho bylo jako pomoct financovat ten projekt z peněz Agrofertu. Trik ale je, že ve chvíli, kdy ti farmača která není v holdingu, účtuje nějaké reklamní náklady do firm v holdingu, tak ty je v tom holdingu, máš v nákladech a odečítáš si je zdaní. Hmm. A, a v tom je celý ten trik. Kdyby tohle udělal ty, a přišel by na to finančák, že účtuješ fiktivní reklamu a tím si snížíš daňový základ a financuješ tím zpřízněný podnik, tak kromě toho, že by ti napařili jako ale brutální podputu, všechno by ti to vyhodili z nákladů, tak v takovémhle rozsahu by to okamžitě předali státnímu zastupitelství a ti by tě okamžitě obvinili. Hmm. Obvinili by tebe i obvinili by firmu. A to, že to, a to se bavíme o standardním postupu, který je v řádu jako měsíců, to, že, že Alena Šilerová v té době náměstkyně ministra a Andrej Babiš a pan Janeček na finančáku kryli tyhle zločiny jako Andrej Babiše, který musel jako předseda představenstva podepisovat výroční zprávy a účetní uzávěrky. To znamená, je pod těma všema dle, těma dle podvodama, prostě on osobně podepsaný pravděpodobně, tak je naprosto jako fascinující a, a jenom to ukazuje, jak byli schopni jak byla schopn, jak byl schopný tenhle gang, jako, jak hluboko byl schopný zasáhnout do struktury toho státu a jak neuvěřitelné zločiny byl, byli schopni krýt. Uh, Dívím se tomu, že úředníci Ministerstva financí, policisté, státní zástupci byli ochotni tuhle hru s něma hrát. Protože paralelně s tím příběhem uh, podvodné reklamy na čapím hnízdě za zhruba 400 milionů, což je škoda velkého rozsahu ve skupině, takže všude jsou vyšší tresty. A on, ti sami lidi na tom finančáku, hmm. na policii, na státním zastupitelství vyšetřovali desítky a desítky podobných případů malých podnikatelů a malých firm. A všem napařovali ty pokuty, vše, na všechny podávali trestní oznámení a ti lidi prostě skončili buď jako obvinění, nebo se soudě do dneška. Jako. Ale jak jistě vidíš, jak v případu Rusnáka, Rusňáka, tak v případu Čapěho nízda. Teď nemyslím dotace, ale myslím ty reklamní náklady. Prostě když máš dostatečně flexibilní náměstkyni uh, ministra, uh, která je k byl loajální, protože očekává od tebe politickou a, a profesní kariéru uh, a, může, může, ze své funkce, která je závislá na, na libovůli Andreje Babiše, pomáhat rodinnému biznisu v Brně, a nebo v případě pana Janečka, který se jako ze standardního nějakého vedoucího odboru stal najednou prostě generálním ředitelem finančáku. Tak když máš takovýhle lidi, tak bohužel v té zemi se můžou dělit takovýhle věci. A to je na tomto otřesný. Jako. Minulý týden, nevím, jestli jsi to zaregistroval, uh, Janečkovým uh, nástupcem na... na uh, uh, v šéfovské funkci v finanční správě se stala Tatiana Richterová, která minulý týden odstoupila. A odstoupila v reakci na prohlášení nového ministra financí z že chce ličtější přístup k daňovým poplatníkům. Což téhle garnituře a, asi úplně nevyhovuje, nebo toho nejsou schopni. Ale ještě ještě k těm no. věcem ohledně Andreje Babišek, když to lidi jednu větu, jenom, špatného. Co je špatného na tom, že stát je ke svým daňovým poplatníkům a svým občanům se chová ličtěji? Co je na tom špatného? Proč to někomu nevyhovuje a vede ho k tomu, že podá výpověď? Jako to ukazuje, co to je za lidi. Jako a v jaký mají jako názor a jak se dívají na daňové poplatníky. Všichni se, za, na ně, všichni se, naučili za Andreje Babiše, Aleny Šilerové a Janečka dívat se na všechny podnikatele v této zemi, na všechny lidi, kteří se živí vlastní prací, se na ně dívat jako na zločince a tak se k nimi chovali. Jako. A to v tomhle směru má ten staně pravdu. Jako nejde o to tolerovat daňové úniky, tak jak to dělali oni. Jde o to chovat se k těm lidem jako k lidským bytostem, jako, jako k firmám, které prostě platí vchod tohohle státu. O to tam, o to tam, Celý, celý ten příběh je jenom o tomhle. Oni tohle nedělali a kryli Babišovi prostě daňový podvody. Jako. To je celý. Nejenom teď, že po tom, co si, co si ty tvý historky tady vyslechli mnozí, tak doufám, že už chápou definitivně, proč Andrej Babiš se musí stát prezidentem republiky s tak rozsáhlou imunitou. Ale nemůže se stát prezidentem republiky zároveň Andrej Babiš i Alena Šelerová. Tak, tak, tak. No tak to je úděl <laughs> panošu. To, to je úděl slouhu, že jo. No, já bych teda, je třeba se teda ještě vrátit k jedné, k jedné kauze, která by neměla zapadnout, byla odložena a to kauza korunových dluhopisů, kdy Andrej Babiš koupil asi za 1,5 miliardy korunové dluhopisy Agrofertu. Díky tomu každý rok má nezdaněných 90 milionů a ale zve na všechny lidi v této zemi, že jsou, daňový, že jsou daní a podvodníci. Že tak, tak. A to by nebylo, to by nebylo až tak podstatný. Tahle kauza s touhle kauzou začala kolegyně Lenka Zlámalová někdy na jaře 2017. V říjnu 2017 byly sněmovní volby, které vyhrál, které vyhrál Andrej Babiš. Ta jeho kauza se mezi tím začala, začala, prošetřovat, protože mimochodem kvůli téhle té kauze byl někdy v květnu 2017 ho Bouslav Sobotka vyhodil z vlády jako ministra financí pak se stal za, za tragikomických pak jako, pak se stal padmínach. ano pak se stal premiérem Andrej Babiš a ta kauza korunových dluhopisů šla už po jiné linii udělal čistku v Národní centrále proti organizovanému zločinu a jejím ředitelem jmenoval jemu zpřízněného policistu Jiřího Mazánka, to je ten, o kterém jsme minulý, minulý postavu. ano, díl mluvili, že dostal titul <laughs> policista roku za, za, kauzu Vlasta Parkanová, která se, celou jo. která se dnes ukázala, že, že, je úplně na vodě. Takže pan Mazánek... To e, jméno ještě. Takže eh, nedlouho potom, co byl povýšen do čela Národní centrály proti organizovanému zločinu, tak byl odložen i eh, případ korunových dluhopisů Andreje Babiše. Jak jinak. Tak. Jak jinak v této skvělé éře našich dějin. A pojďme k něčemu veselejšímu, ne? Pojďme k Aleně a gameu Instagramu. Jo, jo. To se mi líbí. Protože to tak jako dokresluje, to tak Já? jako hezky dokreslí tady ty chmurný, chmurný příběhy z minulosti, e které se teď dozvídáme až po tom, co, co vypadla z těch já, financí. já bych přece jenom v pár větách ještě řekl jednu věc, která se mě zdá strašně důležitá. Já jsem tady o ní minule mluvil, ale, ale přece jenom neviděl jsem, že je to tak, tak, vážná věc. Já jsem tady mluvil o tom, že v roce 2021 Evropská komise řekla, že Andrej Babiš je v střetu zájmu a pro proto by mu neměly být vypláceny nenárokové dotace, které které je to On celý aparát, jak na ministerstvu pro místní rozvoj, tak tak diplomatický tak postavil na financích, tak na financích. Ob, Mobilizoval na obhajobu svých zájmů. a ještě v srpnu 2021 dva měsíce před volbami, Ministerstvo financí v čele Salenou Šilerovou prohlásilo, že Česko napadne soudně postup Evropské komise vůči dotacím pro firmy ze Svěřeneckého fondu Andreje Babišeho. Protože oni nevyplatili nějaké dotace jedné s firem v holdingu. Tak až, až, budou zase někteří říkat, že tady, děláme, že tady někdo dělá hon na Andreje Babiše, tak nikdo žádný ho nedělá. Oni ale, dělali 8 ale let Oni hodnak, si kdekolo, ukradli tady stát, a tady se stát by měl vracet do nějakých reálných mantinelů, ne obhajobu zájmu jedné firmy. Neměl by se vrátit do, do rukou prostě daňových poplatníků a občanů téhle země. Z holdingu Agrofert, že jo. Takže, ale jako tyhle chmurné historky, všechny, o kterých uh, už jsme si přečetli spoustu článků, a myslím si, že každému, každému kdo si přečetl ty články, aspoň dva nebo tři, tak je jasný, jak to jako probíhalo a každý, kdo viděl aspoň první nebo druhou sérii legendárního seriálu italského Chobotnice s komisařem Katánem, tak ví, jak to funguje. Takhle to funguje a takhle to tady fungovalo 8 let. A teď už teda paní doktorka Šilarová ač s tím teda evidentně nepočítala, vysmahala z těch financí, No a teď se tam samozřejmě začínají vyplovat na povrch jakým z... drobnosti toho, které to rámujou do takového hezkého jako obalu jo, z doby jeho, jeho, fungování. A první taková hezká historka je, že jsme se dozvěděli, že, že když tam tam ministrovala, tak si nechala, tak nechala zaměstnat nějakého fotografa, nějakého kameramana, jejíž jedinou prací evidentně bylo jako fotit a natáčet videa s Alenou Schillerovou. Ale to bylo teprve v posledním roce. Předtím tam měla jiného fotografa. Tak, tak. To je třeba říct V posledním roce, což celkem stalo přes nějakých, nějakých 2,5 milionů. Uh, a ona se teď obhajuje tím, že to prostě je jako nesmysl, že to je hon a že prostě to bylo úplně standardní a tak. A uh, já jsem se v posledních dnech o tom bavil jako se spoustou lidí. Uh, protože jako asi jako příležitostně sledujeme tady ty její mediální výstupy, jako několik posledních let. A vlastně se tomu jenom smějeme, že jo? Protože má ministrně financí svůj vlastní Instagram, kde prostě dělá takovéhle věci. Počkej, řekni, jaký ne všichni no, fotí to se tam? Sledují. Fotí se tam s pávama, fotí se tam s magnoliem, píše tam básně, uh, fotí se tam s kde kým, jako a s prací ministra financí to nemá nic společného. A v, okay. podstatě, v podstatě můj názor je ten, můj názor je ten, jako proč to dělá, jo? Uh, Protože ona je prostě jako malý člověk ze vším všudy, ale s velkou závistí, zlobou a obrovskou, obrovským egem a, a, a touhou prostě pomoci. A, a poslední, co jí ještě chybělo v tom, v, tom, v tom souboru těch vlastností, bylo, že si podle mě kompenzuje nějakou jako frustraci z dětství nebo z mládí, kdy ona zjevně chtěla být jako modelka nebo tanečnice jako v šantánu, nebo zpěvačka populárních písní. A což se jí samozřejmě nikdy nepovedlo. A teď, když na to má prachy, když na to měla prachy státní a moc, tak ze sebe chtěla nechat udělat prostě nějaký lidi, jako to, aby viděla sama sebe jako, jako, slavnou jako influencerku a, a, a v podstatě modelku. Takže zaměstnala tady tyhle lidi za naše peníze a, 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 ti tam prostě rok, nebo jak dlouho, někdy, jeden, jeden víc jak rok jeden rok, že jo. Jako i pro nás se na každém kroku, my jsme je platili a oni fotili ty fotky s těma pávama a tady tyhle nesmysly. A, a teď, se, teď se vede ta diskuze, jak to teda jako je, že jo. Jestli jako to může minister dělat, nebo to nemůže minister dělat takovéhle věci, jestli, a ona říká, ne, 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 to byli standardní zaměstnanci tiskového odboru a prostě to je běžná komunikace jako ministra. Tak samozřejmě to tak není, je to prostě lež. A pak když, když s tím konfrontovali v otázkách Václava Moravce, tak přišla s vysvětlením, protože většina toho jako jsou úplný, buď úplný nesmysly, nebo volební kampaň hnutí ano, že jo? Jako minister za finance tam týká prostě 5% nebo 10% věcí, že jo. Tak a navíc je to, je to na jím soukromým účtu, není to na účtu ministrině financí, že jo. Tak ona přišla s tím, že ty věci, které se týkaly volební kampaně, že ministerstvo účtovalo jako hnutí ano. Což samozřejmě okamžitě hlídač státu zjistil, že nic takového se tam nestalo. Že na transparentním účtu žádné takové platby nejsou, že ministerstvo financí nic takového nepřeúčtovávalo do hnutí ano. Tak přišli, takže hledali dál a našli na transparentním účtu, že ti dva koloušci, kteří fotili a natáčeli, že jo? tak kromě toho, že brali si vzali těch 2,5 milionu ze státní kasy, protože tak paní ministrně rozhodla a dávala jim ty odměny, že jo? A platila jim kde co? Tak ještě stihli za ten rok naučtovat skoro 200 tisíc, ještě dohnutí ano. Což ale na Lodová že tak je to přece v pořádku. Má to ale jako háček. Když jsi v zaměstnaneckém poměru jako státní úředník, což zaměstnanec tiskového odboru je, a fotíš paní ministrní v pracovní době. Tak ty fotky nejsou tvoje, ale ministerstva financí. Jednoznačně. Takže jestli je ti dva chytráci v pracovní době nafotili a pak ještě za 200 000 prodali hnutí, ano, tak to není obhajoba Aleny Šilerové, ale už se to stává jako trošku trestní věcí. Jo. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz skrze platformu Gazetisto. Tím napřímo podpoříte naši tvorbu, získáte možnost klást autorům otázky a v budoucnu si odemknete celou řadu unikátních bonusů, přednostní nákup stupenek na akce a přístup k exkluzivnímu merči. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.